Do nejdůležitějších voleb v Česku zbývá jen necelý rok a politické strany a hnutí už proto přemýšlí, jak voliče přesvědčit, aby v boji o poslaneckou sněmovnu podpořili právě je. Čtyřkoalice bude sázet na mladé voliče a jasně pro západní politiku. Opozice zase slibuje zlepšení ekonomické situace lidí. Podrobnosti zazněly v Partii Terezie Tománkové. ODS, KDU, ČSL a TOP 09. Trojlístek koalice Spolu bude voliče lákat na další prozápadní směřování země. Na ně bude fungovat zároveň to, že se podařilo výrazně posílit nezávislost Česka na Rusku. Že jsme obranyschopnější, že konečně plníme závazek, který máme vůči NATO. Jsme přece pevně ukotveni na západě. Tím vlastně říkáte, jenom my jsme demokrati, když budete volit ANO nebo kohokoliv jiného, protože to se týká v zásadě všech, tak v té chvíli tady to nebude demokratické, budou lidi zavíráni, bude mít přijít klon k Rusku. Poslední z vládních stran, tedy hnutí STAN, se bude chtít podle místopředsedkyně poslanecké sněmovny Věry Kovářové soustředit hlavně na oslovování mladých voličů. Čili si hlasitě řeknete o voliče Pirátů? Ano, a nejen Pirátů, myslím, že to je tak správné. Chceme zvýšit zájem mladých lidí o politiku, o veřejné dění. Opoziční strany a hnutí chtějí kampaně stavět na ekonomických tématech s příslibem, že mají recept na zlepšení situace. Po těch letech, kdy se tahle vláda neustále soustředila na zahraniční politiku, tak musí mít domácí politika přednost před zahraniční. Ekonomika, životní úroveň musí být téma číslo jedna. Postavení se ke Green Dealu a otázka daní a otázka důchodové reformy a přístupnosti primární péče v naší republice. Ekonomický růst je hluboko pod průměrem Evropské unie. Reálný růst mest totéž, to jsme úplně na chvostu. A ceny energií, které mají vliv na inflaci, tak tam patříme mezi nejdražší. Když jsme to přepočetli na kupní sílu, tak jsme opravdu v top 3 nejdražších. Vy si vyberete vždycky jenom to, co vám vyhovuje, ale abyste se podívali na celé. A vy si vyberete, co vám nevyhovuje. Ne. Co se týče cen energií, jsme na tom byli velmi podobně i za vaší vlády. Podle aktuálně posledního průzkumu agentury Stempro CNN Prima News by se momentálně do sněmovny dostalo celkem 6 politických stran. Šimon Pilek, CNN Prima News.